V půlce točí majáky. No, jsme, vole, 2 hodiny zpátky, piča, vole. Maj, ty mergele, ty. Co, nechceš tam foukat nebo co? Co tam, no? Koukni do zrcátka asi, jo. Zrcátku nic nevidím. Víš, jestli nám funguje maják, protože jsem mu zablikal. Říkám, že už jsem mu zablikal. Aha, on je jak si tak si takový nějaký zlomený. Jo, já ho nevím. Myslíš, že si bliká? Ne. Tak je to v pořádku. A já se tady otočím, ale musím oběd. A co chceš? Ještě řekl, že máš plný, jo? No. Tak ti zahouká, že máš čepičku, vole. No nemám čepičku, já znamím, že to nevím. Jaaa, ty vole, zase, ty vole, jdem na ně! Jdem, vole, piča, vole. Dej mu, jsem na to, vole. Aaaa! Kolo, piče, vole, no, ten. Jerry. Jdem, nebo co? Počkej, no, dobrý. Ty vole, tak to je tady po brázách, to bude asi, no, vole. To asi jo. Asi špiněl špatně připravoval, bych řekl, vole. Telefon, ty vole, Domča bude píše, vole. Domčo, napiš mu, kurva. Domča na mě, jo. Aspoň zám trochu oklepé střecha tady. Vole. Jo. Špiněre, vole, kde jsi tady vyšlepal tu cestičku, vole, tamhle. Kde? Tamhle. Tam neprojedu. Bys dal ke slovy, vole. A ne po návěstu. Proč? Jsi neviděl ty díry. A co, jako náš lidi, vole. Ty značka stále bliká. Ne, to vázne, ty odvoz, přijdu piči. Hele, on jde sám, vole, to sere. To tam hází, vole. Ty pičo, se na to. To bys tu páčku neurval. Mrdám to, vole, už jedu domů, vole. To teda nejedeš, vole. Proč se dáme ty? Nech tě tady bojíš se mnou. To pak já nevím, že tam tady můžu jet. Ty vole, co jim to říkáme? Jo. Jo, kdyby to špině špatně, ne zase, vole. Tak se tady docela pěkně jede. Fakt, ty vole, to bude mrdat, ty kuši, ty nevystavná kráva. Kurva, pojeď, blikáš, že je plný. Ty. Jsou brázdy, no dobrý, je to obsečený. Ty vole, to ještě tady jsou kolébě, ty. Já on to měl, ještě mě jdu dohodnu, že to bude obsečený. Jo. Tady to musí nefuje vás teďka. On tady dá takovýho Big Bossa. No, takovýho čuráka pro všechno. Ty vole, Mero! Žide! Doplynu s tebou, ty zmrde! Aj zle! Já se divím, že ten návěs ještě furt máme, vole. Já se divím, že vole, mě máš ještě furt tady, vole. Píče, ty vole, ber ho, s tím opákem ještě nevodil, to půjde tamhle. Jo. Tady si vtáhneš jo, jak smrt, vole. Smrt. To se mrdce, vole. Ty vole, pojď jak za něma letí, ty vole. Byla na budoucí traktůrek. Ty vole, Milo, podívej, jak ti ho hudbuje, vole. Koukni se na něj do píče, čo furt na ten návěs. To je parchant, ty vole. Velký návěs, vole, velko objemovej, vole, mu koupili. To pojedeš 2 metry. A my už vidíme kolchoz, to najedeme zase tady daleko, to je dobrý. No, ještě kdyby to byl on. Akorát, že to je ten statek, vole. Pěkně do driftu, ty vole. To rozblikalo už jenom, vole. Ty vole. Opravdu. Jste zase měl mít okolo brambor kukuřici. Hele. Ne, ty vole, kurva, to je to do pravičky, nebo co? A jim se raději do brambor, vole, to sázal bys, než píjar, vole. Ale dáme to stejně kouká, kdyby nás chtěl zabít, podívej, vole. No, když nás taky zabije. To vyhlásíš, vole. Tak v poho.
To víš, jaká je tady škarpa? Ty blinker, vole. Ale blinker seru. Ty vole, víc do toho plotu, vole. Tady víc. Chápeš, že musím kvůli vojit, ty vole. Vlastně, tam ani nevidíš, vole. No vidím, když se zakloním pořádně. Jo, jo, vole. Tak zakloníš jako blinker, vole. Tady žít? A neberu ho. Pozdrav ho. Ale strejka... Vole, taky bych si dal kafe, vole. Tady šulín, vole. Strejka kouká docela zajímavě, vole. Mle včelín, vole. Co ti vidíš, máš takovou krabici na tom, na hlavě, vole. Takovou krabici, vole. Co valíš, jo, píči? A je po ní, podívej, vole. Je zdechlá, vole. To je dnešní náš oběd, vole. Okrouhlice nám nic nedají, vole. Hodí mi do větráku, vole. Vylít na čase. Tady fůckem. Větráku. Větráku. Nachlazení, jo. Vylítne Facebookem. Ty píči, vole. Vidíš, u tohle traktoru všechno možný, jo. To víš, jestli nebo správný, co... Jo, já víc metr. Asi jo, ale... Jako statku jedem, že jo, jako pojde. Jo, vlastně, já tam vysypu tamhle vedle ty jámy a jedu pro další. Ty vole, zavři čelo, kurva, nebo to špině, bude musím uklízet. A on to uklidí. No, on je takovej negre pro všechno, vole. Kurva pro všechno. Zadarmo natáčí, zadarmo maká, vole, to je... To je obětavý člověk, to vole, taky... Zlatý člověk. Takového člověka bychom potřebovali do týmu našeho. Píča, vole, zase přestalo fungovat pružení nápravy, vole. Který tam má radši ani nedali, vole. Odpadly nám, vole, pružiny, vole, na kabinu, vole, takže už to vůbec na tvrdňáka. Ty tam taky vole, ani nebyli. Píčo, vole, kurva. Ale ty vole, drží to jak přibitý ten návěs, na to, že máme furt odemčenou nápravu. Ondra, ten taky sedí jak přibitý. To nemá cenu zpomalovat, vole. Nechceš pak řídit? Ne. Já už jdu domů, vole. Vlastně, že už jsem si zapustil na dítě, vole. Bych to měl promixovaný, vole, tam. Vy se mi tam jízdili holky s rukama, vole. Vy se mi narodila holka s pérem, vole, po týhle tý jízdě. Ani bych s tomu nedíval, vole, tady ve Špiňanově, vole. Vole. Jsi měl přepsáno, viď? Víš, kudy, ale jsi tamhle furt nahoru, tam je... Jak nahoru do píči? Jo, tam jak jede to auto, jak se s ním budeš muset vyjít. Čo, pojď ho nemčeho. Ty vole, ať to lehne, vole, jdem domů, vole. No, ještě ale jsme dával, ty kreténe, vole. Debilní, vole. Seru na to, tady je lepší, ty vole. Nemáme někoho překomstý prdělý, vole, kulatý, vole. Ty vole, ta louka je lepší, jak ta silnice. Ne, tady je vlastně dobrá. Tady už je pole, ale víš. Ale tady byla louka. No, ale tady už je pole. Vždyť ale jsem nejel po poli. Ale já to říkám, že tady už je pole. Ale po poli jsem nejel. Ale ty říkám, že tady ale já ti říkám, že jsem na tom poli nejel. Já ti říkám, že tady je pole. Ty pičo, vole. Žiž, prosím tě, kvaltuj, kurva. Já už to mám 18, to nemůžu tady furt 13. No, káru, pole, chce projít, vole. Chápeš, že to je tak brutálně plynulý, vole, že nestíháš koukat, co tam máš. No, ale není plynulá převodovka. Ne. Hexem šusec, vole, hexa šipu, vole, pavlišipu. Ale to hrazení, že je plynulý hrozně. Kaše Holland, vole, pičo, some, same, vole, Lamborghini, všechny takové mrtky, vole, bych, vole, zapálil, kdy, vole. A ty, co nosej trička jejich, vole, kdybych zapálil taky, vole. Kurva. Ne, Holland s kaší jsou dobrý. Holland s kaší? No, proč? No to je jako řízek s kaší. Jo, takhle. Holandský řízek s kaší. Bože. Až tak, a to jsou docela dobrý traktory, jo. Ten holandský řízek je docela dobrý, jo. Když mi někdo to udělá. A mě taky kaše docela chutná. Ale když je pořádně rozmixovaná, já stáčím, že tam jsou takový ty kousky. Jo, ještě mixu do toho, ty vole, hoši, vole. Kam se to ještě nedostaneme, vole. Ale se... jako... Nevím, no. Kaše s holandským řízkem, a to je dobrý, jo. Nenadáš nic, doufáš, že ještě jezdím okolo Hubertky, vole. Co máš s tím Robertkem furt? Hubertky. Hubertek, vole, to je jedno, vole. Tak to točíš do píči, vole. Pojedu se tady do píči. No to pojedu, vole. No tak vidíš to. Už tam jedu, tak tam budem, vole. Čo, nepole, vůj, nebrzdy až, vole, k jámě, vole. Aha. No, když tady bych možná trošku na tu brzdičku lehnul, vole. Lehnul, nešlápnul. A
takhle si na ně mám lehnout do piči, vole, co tam ani nevidím. Máš být tak tlustej, vole. Ale já se tady nebudu zem tak tlustej, vole. Mama mě vypadla. Už ten traktor nejede, vole. Ne, ona už je mama vypadla tak velkýho, víš. Vole, musí mi vytaženou, vole. Ty vole, tať má vytaženou, by se tam nešel celý s autem. Musím ji rozříct toho štikrku, vole. Ne, jenom boj bradu. Jo, tak. Ty vole, kdyby tě bytná slyšela, bo už ti zaplatila nájem. Jaká bytná, vole, to je moje spolubydlící, ale neplatí. No neplatí furt, vole. No i tam jdu sejmout, vole. A druhý, vole, ten se k tomu taky moc nemá, vole. Kde je, vole? Piča, vole, to jsou pravička jak hovado, vole. Ne, vole, čuráku, tak nezdrav ty čuráku, vole, debilní, vole. Počkej příště, vole. Ale tady smrti, vole, dělaj negrovinu, vole. Vole, že se dělíš tam jedný špiňar, vole. Děláš všechno práci pro černý lidi, vole. Už jsme tady, ty vole. Pičo, vole. Tak a tě zpátky, nejezdi tam, vole. Krovulička, nebo co to je, vole. Nejezdi tam. Kam? Libor Zajačík. Zakázková výroba, druhlářství. Mám to odvíst rovnou k nám? Stavíš, stavíš. Hele, kače, kačica, běž. Neví, neví. Já za okam. Pičo, vole. Začala cupitat, vole. Dostává. Říká, když tohle traktoru máš respekt, vole. Dostává na křivírka, že už poletí, vole. Píče, vole, ono je 9 hodin a máma už jde pro oběd, podívej jí, vole. Já mám docela výhodu, protože tady se s někým potkám, tak já nechci. To je fakt.